think I'm in need of a quiet walk home. And as we step forward, we would rather be alone. So make some noise while you've got time. Take this poison for your mind. Who knows, you could be. Dámy a pánové, mé jméno je Paleandor a vás vítám u nového videa ze hry Dota 2 a dneska u otvírání truhly. Já jsem vlastně dostal nějaký Treasure Redemption Token a vlastně mohl jsem si vybrat jakýkoliv nebo jakoukoliv truhlu, která v Dotě kdy byla, a já jsem si vybral truhlu od Alliance a já jsem zvědavý, co mi teda s ní padne. Já doufám, že to bude něco příjemného, co se mi bude líbit, nebo na hrdinu, kterého často hraju. Tak já myslím, že to můžeme otevřít. Ale jo, to se mi líbí. S tím jsem spokojen. Templárku mám rád, za ní hodně hraju. Super, tak asi dáme otevřít balíček. A s tím jsem fakt spokojený. Tak ono to má vlastně i to, že mění tu útinu, vardu. Takovou klimatický gem. Tak to je super. Ale tu hlavu, co je u toho, si asi nebudu dávat. Asi si nechám tu, co mám teďka. Však mrkneme, jak to bude vypadat, když si to nasadím. Asi si nechám tu hlavu, co mám teď. Jo, to vypadá hezky. Je toto pro toto bude video všechno a doufám, že se vám líbilo. Uvidíme se v dalším videu. Zatím zdar.